Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího vlogu. Dneska to mám napůlený s unboxingem, protože máme tady vape unboxing, pak tady mám něco do studia, takže jsem si říkal, že vám to ukážu, že to tady rozbalíme. No a... Noid Mixtures, 6 likvidů. Já, co vám chci říct hnedka na začátku, proč je tady mám vůbec vystavený, abyste věděli, že už jich mám dohromady 6, komu to, komu to uniklo. A kde je? bezinka? Obrovský úspěch. Děkuji moc všem za vaše zpětné vazby, za vaše reakce, protože jsem strašně moc rád za to, jak jsou pozitivní a musím říct, že jsem na ten likvid strašně moc Já jsem si myslel, že nic nepřekoná třeba mango tart v oblíbenosti, v oblíbenosti a jako hodně, hodně se tomu mangu, dotahuje. Jo, na paty, úplně mu šlape na paty. Takže hodně oblíbený a jsem za to moc rád. Díky moc. Takže já to můžu dát tak jako bokem. Byla taková jako kulturní vložka. A pustíme se do vape unboxingu, ať to máme za sebou. Mám tady totiž tři kousky, z toho dva jsou jakože těžký high-end, high-endovky, a jeden je tak jakože klasika, jo, aby jsme to trošičku vyrovnali ty síry. Jdeme na stůl. Kill Light je první kousek, který vám ukážu. Vznikl ze spolupráce Ambition Mods a Killik Customs a jedná se o variantu z DNA 60. Máme totiž dvě varianty, dvě možnosti, buď s DNAčkem, s DNAčkem 60, anebo s Ambition Chip. A rovnou se podíváme, co najdeme v balení. Já jsem udělal návod, protože on tam byl otočený a byl tam kvérko, tak jsem ho dal rovnou pryč, to nás stejně nezajímá. První věc, která tam je, která vás může upoutat, tak je samozřejmě vrap na baterku, protože tady je to, jedná se o Boromot, který má odhalený slot pro baterii, nebo de facto je to odhalený, celý ta baterka. Já to rovnou vytáhnu, další se dívat, nemusíme si tam něco jet, pak uvidíte v recenzi, a tady je v celé své kráse. Já musím říct, že tohle je design, který se mi strašně moc líbí, úplně neuvěřitelně moc. Kompletně celý hliníkový, takže krása střídající a nádheru. Ta varianta té černé s tou stříbrnou je za mě naprosto luxusní. No a uvnitř DNAčko 60, takže mám tady všechno, co bych si mohl od tohle zařízení přát. Na jedné straně mám ovládací tlačítka plus a minus, které vypadají de facto skoro jako maketa. Jo, oni úplně nevypadají uvěřitelně, ale jsou uvěřitelné. Věřte tomu, jdou zmáčknout. Tak, a na druhé straně mám tady schovaný display. Docela silný magnety, na to, že jsou takový maličký, tak jsou celkem dost, dost, silný. A tady je display. A ten display je ještě zapuštěný. Já vám to pak ukážu samozřejmě v detailu při recenzi, ale mrkněte na ten velký rámeček okolo toho display. Mám rád ten zvuk toho cvaknutí, jo? že to není plast. Krása. Jo, tady ty detaily, nádherně udělané. No a pak tady mám prostor pro jednu baterii, 1850. A jednu celkem nezvyklou věc, a to je tady kabel. Máme tu kabel. To úplně jako není designový skvost, Já si myslím, že by to šlo určitě schovat. Ona je tady, tady taková jako, že drážka, ve které ten kabel je vedený. což je naprosto v pořádku. Já si myslím, že by měli tady takhle jako zatlačit. Když tam na baterku, tak o něm nevím, ale já o něm vím. Tohle si myslím, že úplně z nějakého estetického hlediska úplně jako není, není ideální. No a nahoře Nahoře mám samozřejmě náustek a zajímalo by mě, jestli jde z toho vydělat. Jo, super. Tohle je strašně důležitá věc, protože tady uh, ty šrouby není úplně jednoduchý sehnat, takže jsem rád, že si tam můžu dát uh, jakýkoliv uh, svůj náustek. Odpovídá to 510, což je moc fajn. No a hledáte určitě žhavící tlačítko a ty bystřejší si všimnou, že je tady. A tohle je prostě něco neskutečného. Tohle jsem strašně moc chtěl. To je fajn. Ta odezva, kterou dostávám, wow. Já se nechci úplně rozplývat, je to unboxing, ale tohle se mi strašně moc líbí. Tady cvaká, tady cvaká, tady cvaká. Můžu sepnout kdekoliv. Perfektně vymyšlený. Fakt naprosto perfektně. Ten závid nahoře. Je to krásně udělaný, je to opravdu krásně udělaný, Jedinou výtku mám k tomu viditelnému kabelu, když tam není baterka. Nenajdete je nikde USB-čko jo, pro nabíjení, tady žádný usb nevidím. A tady, ty, tady ten panel myslím, že vytáhnout nejde, ten tam, ten tam je na, na, na pevno, si myslím. Ale rvat to, nebudu radši se, když tak potom podívám. Ale jo, vypadá to nádherně. A hlavně elektronika D 60. Jako druhý kousek je tady N-Quadro moc a moc se jmenuje Moka. Moka RTA 22 mm. Já jsem ještě nerecenzoval kumu od stejné značky, což je kdyby předchůdce a tenhle atomizér by měl vylepšit a měl by být vylepšením kumy. Takže já jsem hodně na to zvědavej, jak, jakým způsobem bude tenhle atomizér fungovat, a je tady opravdu obrovský balení, Je tady strašně moc vzduchových vložek, je tady, je tady toho hrozně moc, jo, tady mám jednu kotelnu, tady mám druhou kotelnu, vypadá to krásně, a sklo. Atomizer je velice pěkně zpracovaný, musím říct, že je opravdu nádherně zpracovaný, je takový jako decentní, decentní, krásný Malej kousíček. Jsem se úplně teďka do toho jako zamotal, protože jsem nechtěl mluvit a chtěl jsem se jenom kochat. Mně se strašně moc líbí ten, ten čistý design. Jo, aspoň tady v té, tady v té stříbrné, stříbrné variantě. Vzduch tady nastavujeme právě, že pomocí těch vzduchových vložek. Vypadá opravdu senzačně. Podíváme se na základnu, jednoduše vytáhnu, a základna vypadá úchvatně. Jednoduchý styl základny. Opravdu hodně jednoduchý styl základny. Je to single coil. A co se mi líbí, tak máte tady uh, pěkně na střed, můžete umístit spirálku. Jo? Máte tady to vybrání pro trn. Takže to je super. To osazení tady bude extrémně jednoduchý A velký prostor pro vatu. No, vypadá to jednoduše, to je jako co se týká uh, samotného designu i toho zpracování. Rozborka bude je tak jednoduchá. No, to si myslím, že zvládne naprosto každý celý rozebrat. Tak jo, jdeme na další kousek. A tím je Detrebit Solo RTA. Jednoduché balení a vypadá to, že i jednoduchý zase rabiťácký design. Mrkneme na základnu. Jo, základna, už je asi taková jako úplně klasika, jo? Tady si myslím, že mě to úplně ničím, ničím nepřekvapí. Závit OK. Regulace vzduchu jde krásně. Oni ty detrebity jsou pověstný celkem slušnou chutí aspoň já s nima mám zkušenost, že je to velice slušný RTAčko, mají i slušný, velice slušný RDAčka, co se chutí týká, tak jsem na něj zvědavý. Takový pěkný, králíček, jo, vypadá, vypadá, pěkně. Ten boromot je naprosto famózní a hrozně moc se těším, až ten boromot osadím husarem, jo, tím bridgem. Myslím si, že to bude velice dobrý kombo, takže se na to moc těším. No a samozřejmě se těším i na MOKU. A říkal jsem si, že vzhledem k tomu, že KUMA se testuje a už mám na ten atomizár nějaký svůj názor, tak jsem si říkal, že by nebylo vůbec špatný, kdybych až o ještě MOKU pořádně, tak bychom si dali recenzi v jednom týdnu. Jeden, jeden den, třeba řekněme čtvrtek nebo pondělí, teďka je to úplně jedno, v pondělí by byla KUMA, v úterý by byla moka, takže to by nebylo vůbec špatný a králíka si řešit teďka jako nemusíme. Jo, samozřejmě, až na něho přijde řada. No a takže to je první část unboxingu a já jsem si říkal, že než přejdeme do té povídací, že si dáme druhou část unboxingu a to je... Nákup nového světla. Já nikdy, já si myslím, že jste si mohli všimnout, že nedělám vlogy a videa o tom, co jsem si pořídil do studia, co jsem si koupil, co mám a tak dále. Dělám to velice zřídka. Udělal jsem to krát s 50. GM, s tím objektivem, na který teďka natáčím, protože jsem si říkal, dělám vlog, tak jo, pochlubím se, udělám si, udělám si tak, jako že si to natočím, vyzkouším to rovnou, rovnou prostě ve vlogu, jak natáčí, protože vím, jak fotí, ale jak natáčí a tak dále. Tak jsem si jako řekl, že to udělám. Ale jinak jako nákupy foťáků a dalších objektivů a Mac Studia a telefonu a tabletu a kde si, co si a podobně, já se s váma o to nedělím, přece jenom mám vape kanál. Ale v tomhle vlogu jsem si říkal, že vám můžu ukázat uh, teďka nový světlo, protože já jsem obměňoval, obměňoval postupně světla, a je to LED panel, který mám, uh, nebo LED tube, správné LED panel, LED tube, který mám za sebou, uh, od Nanlightu uh, pavotubku, tak uh, samozřejmě mám uh, tam další panel, který mě svítí teďka uh, zezadu, Jo, žlutý světlo, pěkně obrys mě dělá a led tube ta svítí na pozadí, že si můžu měnit barvu a tak dále, to je samozřejmě. No a já jsem řešil v předchozím vlogu, že něco chci udělat ještě s předníma světlama, které mám vepředu, mám tady dvě, někdy svítím na jedno, někdy svítím na obě dvě a jsou to takové levnější světla, protože co se týká mýho focení, tak já na focení používám blesky od Godoxu AD300ky a co se týká natáčení, tak využívám rentál. Jo, takže jsem nepotřeboval de facto do studia žádný, žádný výkonný světlo. Ale říkal jsem si, je na čase. Je na čase pořídit i do toho studia uh, něco lepšího. Já jsem chtěl, já jsem měl požadavek na světlo, aby mělo aspoň 150 W mezi 100 a 200 W. Nepotřebuji tady žádný brutální výkon, protože já většinou natáčím neúplně na plnou díru, protože to bych nemusel svítit vůbec, kdybych tady používal tu F1.2, ale většinou se pohybu kolem F1.8, F2 a na to mě stačí prostě světlo úplně na minimum. No a takže jsem říkal, že, že mně stačí něco méně výkony, že nepotřebuji tady 300 w a 500 w světlo, ale chtěl jsem samozřejmě nějaký luxusnější, lepší softbox a voštinu. No a to jsem objednal. A jako světlo jsem zvolil de facto jednoznačně, já jsem byl pro něj rozhodnutý, já jsem tam ani nebyl moc co řešit, FS 150. -ku dostatečně výkonný světlo, perfektní céričko, takže nebudu muset jak u těch světel, kde má být 5600 Kelvinů, tak nastavovat 5100 Kelvinů, protože každý to světlo svítí úplně jinačí, barvou, tak to dělají prostě ty čínské světla, ale chtěl jsem prostě už trošku jako přesnější světlo. No a jdu se na to podívat. Já, já to totiž za chviličku, jak to vybalím, tak změním svícení. Já úplně neříkám, že jakmile prohodím světla, jo, jakmile vodím tady ty dvě bludičky a hodím tam tady tohle světlo, že vy uvidíte nějaký extrémní rozdíl. Ale samozřejmě všímavější oko si rozdíl může všimnout. Tu kabel, tu kabel. Reflektor jako reflektor úplně teďka jako nepotřebuju, ale můžeme se na něj podívat. Reflektor, jo. Teďka jako na natáčení jeho nepotřebuju, ale využije se. No a jdeme se podívat na světýlko. No to je pěkné. Světlo. Budíš světlo. Jo, vypadá to, vypadá to dobře. Samozřejmě to třeba k tomu pořádný stativ, protože ono to sam, samo, sobě má nějakou váhu a ten samozřejmě mám. Tak, zámek FS 150 Nanlite. Co je samozřejmě super, tak je vzadu display, jo, USBčko a hlavně, že si budu moct nastavovat přesně, přesně výkon toho světla, protože tady ty bludičky, co mám vepředu, ty LED panely čínský, tak oni nemají, oni nemají jako v procentech, tam je prostě jenom dole ovládáč a ty si prostě ovládáš tím kolečkem, takže si musíš jak kašpár prostě udělat nějakou risku a aby si to nastavil furt stejně. No, takže světlo mám. Asi to není úplně nějak moc zajímavý, dáme ho na zem. No a co je strašně moc zajímavý, tak je softbox který jsem zvolil, byl mě doporučený od tří lidí, od tří kameramanů, kteří do mě hustili poříct si, si, tenhle softbox, jak na focení, tak na natáčení na prostá peska. A je to softbox, softbox od značky Smolarik. Parabolik softbox. A tady, tady si myslím, že vám to úplně moc nic neřekne. Že on se mi asi nevejde do záběru. brašna musí být. Jako jinak by to nešlo. Já to mám rád. To prostě musí být. A ta 85 je velká. Já co mám k bleskům, tak mám taky 85. A mám, je, mám, mám ty softboxy od Goroxu. Originál na tu jejich patici, takže to není Bowens ale tam je, tam je obrovská výhoda, výhoda toho, že ty softboxy fungují jak deštník. Tam je ten rychlo upínací systém, který je boží. A tady je u Small Rigu je taky rychlo upínací systém, který je na, který je na principu, ale není takový, že by se dával tu jednu, jednu, tyčku za druhou, jo, jak jde bylo. Difuzní látka. A tady softbox. Mně se strašně moc líbí ta barva toho softboxu. Jako mám dost velký studio na to, abych si senka mohl dovolit dávat normálně velký, velký softbox, tu 85 asi mě špatně slyšíte, jo, že si můžu dovolit sem kravat 85, protože mám velký studio. Já teďka střihnu, složíme si ho. Jako jak si můžete všimnout, je to opravdu uh, velký. Super mega vtipný, ale chtěl jsem vám chtěl jsem vám ukázat, jak je velký. Co je na ně bomba, co je na něm skvělý, a tak je tady ten upínací systém, Kdyby to de facto jenom zvednete, to se zacvakne a když ho budete chtít složit, tak pomačkáte ty páčky a máte to složený hned. Takže já už tam dám akorát tu difuzní látku a voštinu. No a dáme si rovnou střih a uvidíte světlo v akci. No a já už jsem teďka přehozený na nový světlo, a musím říct, že s toho mám obrovskou radost. Já třeba osobně nevím, jestli vidíte nějaký rozdíl. Já si myslím, že by úplně to tak zásadní být nemělo. Možná, jo, samozřejmě ta voština dělá svoje kvalita toho světa, taky něco udělá, ale nevím, jestli ten rozdíl vidíte i vy, ale co je nejdůležitější, že ho vidím já. Pro mě je strašně moc důležitý je to obrovský skok oproti těm světlům. A samozřejmě se to ještě doladí. Já tam mám jednu uh, difuzní vrstvu a budu tam dávat ještě jednu. Tam je možnost mít dvě difuzní vložky. Řekněme, to říká vložky. Uh, já tam mám teďka jenom jednu a mám na tom voštinu a dám tam pak ještě jednu tu uh, druhou a měl by mě zmizet uh, i tady ten uh, přep, no, přepal. Leskne se mi čelo prostě, no a tak bychom to mohli ještě trošičku změkčit ten, ten uh, obraz. No a jako jak to vypadá, já bych vám to mohl ukázat, udělám takhle fotku, já mám takhle před obličem, velký zdroj prostě světla, já nevím, jestli to uvidíte, s tou voštinou, jo, mám, mám, tady prostě hnedka vedle kamery, já svítím vždycky ze předu, mírně z boku a mám to až ke stropu, je to fakt velký, ta 80. Takže jsem spokojený, hrozně moc spokojený a co je nejvtipnější, fungují teďka na 6% výkonu. Já když jsem zkusil maximální výkon, tak jsem měl rozářil celý studio a myslím, že bych tady měl tak F16. Takže 6% výkonu. Já to samozřejmě tohle světlo využiju hlavně i na záběry, co jsou na ruce. Budu měnit teďka kompletně svícení, svícení ještě i na, na podložku. Takže nechejme svícení svícením. Napište mi do komentáře, jestli vidíte nějakou změnu, jestli se vám to líbí. Samozřejmě, pokud žádnou nevidíte, je to úplně jedno, protože já s toho mám obrovskou radost a je fakt pro mě, mě důležité, že si můžu nasměrovat i ten zdroj světla, kam, kam potřebuju. To je pro všechno. Mějte se a u dalšího videa zdarec.